Takže ahoj všichni, já vás vítám u dalšího videa. Dneska bych si rád už přestavil barák, protože přece jenom když se podíváte na tohle, není to žádná sláva. Jediná věc, kterou jsem tady udělal jako změnu na baráku, jsou to ty sloupy. A ty stejně dneska všechny přebudujem, protože takovýhle kamenný barák, nevím. Jednak mimochodem aktivoval jsem si tady další jeden datapack a to jsou hezčí stromy, dalo by se říct, který dělají vlastně všechno listí 3D. A tady se nám vypejká nějaký železo. Od minula jsem tady vůbec nic nedělal. Opravdu vůbec nic. Tady to se vypeklo během chviličky, ale dneska bych se rád teda postíl té přestavby. A jako první věc samozřejmě se jdem vyspat, protože přece jenom stavět v noci, to není nic moc. Já bych ten dům postavil asi dřevěný, takže já tady ten jdu skopat. Ale já ho zbourám, pak se s váma uvidím. Takže, čau. Tak, barák máme skopaný. Ty sloupy jsem tady nechal, protože si myslím, že se nám budou hodit i pro zbytek vlastně té stavby. Protože já ten barák chci udělat dřevěný. Dřevěný barák chci ho maličko natáhnout ještě sem nějak, aby vypadalo trochu jako zámek, jsem nad tím uvažoval. Takže, ještě když si tady skopnu toho sto, ten vchod do podzemí budu muset nejspíš přemístit. Za toho sto, to je divný. Tady to bychom tak nějak měli. A mě napadlo, že by se dal udělat, vlastně že se tady na tu stranu bude rozšiřovat. Tady takhle. Tady by se to někde zastavilo. Takhle by to mohlo nějak vypadat. Tak, raz, dva, tři, čtyři. A tady. Dva, tři, čtyři. Jak napadá, že už si budu muset taky zajít pro dřevo. Protože už nějak dochází. Ale když se teďka vezmu ještě ty prkna, když se někdy vkouknu, jestli ještě něco nemám doma. Vlastně doma je blbej pojem. Takže já bych to už začal pomalu vyplňovat. Protože tady už to nějak moc jinak neuděláme. Takhle. Takhle by to nějak mohlo vypadat, řekl bych. Ale šlo dřevo. Pár si ho zase tady udělám, a jsme měli z čeho stavět. Abych to udělal nějak takhle, tady budou potom okna a tak. Ještě jedna věc mě tady chybí možná. Ne, to je dobře. Tady by možná mohlo být takovýhle velký okno. Nebo já nevím. Teď jsem se tady uklik. A nemám tady nikde tu sekeru, jak to? Já jsem si ji vlastně ještě pořád neudělal. Taky dobrý. Dělám ty diamanty tady. Asi udělám diamantovou normálně. Tyčky. Tyčky nejsou. Takže tyčky beru. To stráky beru. A sekerku máme. Příjemně docela pěkná. Co myslíte? Myslím, že zlatá je hezčí. To se taky tak nějak dá. Takže tady. Já tady asi nechám velký, ale ono bych začal ještě stavit tady. Pojď sem. Přestav na svačinu. Z toho bych si ještě udělal si chleba. Moc to teda nebude. Dva chleby a zase došlo dřevo. Ale zase to nechci. Tady bych to asi udělal. Takhle, tady jsou dvě takovýhle okýnka. Je. Blbá díra. A teďka budu muset tady zajít pro dřevo. Protože dřevo nám už úplně došlo. To jde tak rychle.
strom. Další strom. Přes to lidi listí není tak dobře vidět. Tady máme další strom. Vezmeme ještě ten stén. Teď máme doopravdy zásobu. Asi mě to podle mě nevyjde na moc dlouho. 26 to je, jo. Jakže nemám místa a to jdu klidit. Dům už se nám tak nějak rýsuje. Ale všechen bordel uklidíme. Nikdy se nechám. Tady takhle sem. Šutr, šutr, blík, kone. Tohle, tohle, tohle. Dveře. Redstone, diamanty. Diamanty asi nejsou bordel, řekl bych. Nic. Už se nám smívá pomalu. Nevím, jestli tu přestavbu ještě stihneme vlastně dneska, no. Teď je to docela dlouhý. Tady jsou ještě nějaký stromy. To ještě nějaký možná 40 dřeva, to by mohlo stačit pro zatím asi. Hele, jablíčko, jídlo zdarma. To maličko laguje teďka už. Ale, myslím, že se můžeme vyspat. Nemůžeme, ty brďo. Krásný západ slunce tamhle. Slunce žhaví. Jste viděli, jsou dost náročný na procesor. No, blbě jsem to řekl na grafickou kartu. Tak, už můžeme konečně spát. Tak, je ráno. Tady nám vychází slunce. Jak by tady mohlo vypadat? Zase to už bych nechal. 1, 2, 3, 4 říkáte, jo? Bum. 4, zase tady kolik to jsou 2. Tak, to je mohlo být teďka docela souměrný už. Dobrý. Tak jsem zase slítnul na čumák. Ale tady už bych začal zase se stavbou. Pár těchhle z těch logů ještě potřebovat budem. To je neměl být takový problém. Jo. Tady to budu muset maličko teďka upravit. To tady nemůže být, mě tak napadá, protože ten dům to nemohl vypadat tak, jak by měl vypadat. Já to tady ještě doflákám teda. A to to vyšlo. Myslíte? Já bych řekl, že takhle by to mohlo tak nějak vypadat. Ale tady ještě to dost doděláme. A teďka. Tady bude důležitý tohle. Raz, dva. To udělat takhle na 3. Čtyři. Tady asi okna vůbec nebudou. Nebo to by potom vypadalo blbě. Tak. Jo, tohle by tak nějak šlo. Ty vado. Říkám vám to, jste dům jak hrom. Asi já si vybral nějakou stavbu. Takže tady. Tady. Myslím, že jenom 3. Teďka to bude tady důležitý schopnout. Já tady potom ještě budu muset udělat nějakou podlahu. Podlahu bych taky udělal nějakou dřevěnou. Ale z něčeho jiného nejsou to zase všechny zdi. Tak, takhle. Točka potom půjde na zeď. Mám takový podezření, že mě nevídou bloky. Zase budu muset pro dřevo. A tady k farmě bych udělal nějaký velikánský okna. To znamená, jakhle vychází. Jo, to je pěkný. Pak tady asi žádný slopy dávat nebudu, jsem tam normálně všude plenky. Tady to vypadá jak nějaký takový to okýnko do sklepa, ne? Jak je teda takhle ještě dole. Toho o tom taky budu muset asi skopnout. Ale, teďka. Tady už jsem žádný nepřidával. Prošlo mě dřevo. No dobrý. Hele, já si seženu zase nějaký dřevo třeba tamhle vzadu z toho lesa ze mnou. A pak se s váma uvidím. Takže za chvilinku. Tak jsem tady zpátky. Mám nějaký to dřevo. A taky mám teda hlad. To budu muset nějak vyřešit teďka. Tak, hlad vyřešen. No a ne úplně. Tak teď hlad vyřešen.
Tak dáme jedno. Tak, tady dáme druhý. Tady mělo tak nějaký, tady je ten barák normálně zapuštěný do země. Wow, myslím, že jsem si na to šlap. Tak, tady to ještě bude potřeba trochu skopnout. Tady tu díru teďka zazdím. To je, tam budu muset víc někudy jinudy. Já vím, minule jsem to tady vykopal. Ale... to je změna. Tady jsem to teďka přejel trochu. Tak to máme tady. Tady máme být ty dvě velký okna, jestli se nepletu. Já zase splet. Prava. Tady to takhle nemá být vůbec. To má být ještě kousek dál totiž. Já jsem tu stejnou chybu jako tam předtím. A snad už se mi to teďka znovu nepovede. Tak jako budu muset zase už udělat diamantovou lopatu. S tím to jde hrozně pomalu. Tak tady to už nechám otevřený. Akorát to lesco, aby to zase nebyly okna do sklepa. Tak, tady vlastně jeden, tak už budu mít po lopatě. Jo, a budu mít i po srandě, jak se tak dívám. No nic. A tady, tady bude zase takový to velký okno. A... jo, tady si to budu muset takhle zvýšit zase naopak. Tady to nezazdívat, tady budou ty dvě velký okna teda. Tak, jo, je to souměrný, teď by to mělo vycházet. Opravdu barák je krom, jsem si to předtím neuvědomil. Tady to by se svým způsobem dalo zařadit i do building tutoriálu. Jak o tom přemýšlím. Jo, tady to prostě budou okna do sklepa. Co jinak udělat nedá. Jak jsem to udělal tamhle? Jsou tři, pak jsou dva bloky. Jo. Tak takhle. Strop asi už doděláme příště. To už teďka nestihneme. A já myslím, že už by to pro dnešek mohlo stačit. Stihli jsme toho dost, akorát nám zapadá slunce. Takže pokud se vám video líbilo, určitě nezapomeňte dát like. Pokud chcete vidět další takovýhle videa, hlavně třeba ze survivalu, pište mi do komentářů, co bych tady měl zlepšit. A dejte odběr, pokud to ještě nemáte. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Takže, čau.